Janko, koukej. Tamhle jsou ještě poslední růžičky. Podzimní, jo. A za nima věžička. A krásný javor, no. Z tvýho taky už padají listí, jo. Tak. Zase ti dneska posílám takový hezký pozdrav. Dneska jsem poslal... Ich weiß, was ich... Ich schöne Rose, ne? Ja, genau, die schöne Rose, aber jetzt ist es noch zu Ende. Jetzt ist immer noch eine Tochter, ein Video. Tady ti to musím dopovídat, že prostě jsem dneska poslal dopis na obvodní ten úřad, kde máš ty jako opatrovnice, jo, ten úřad péče o matku a dítě. Tak dneska jsem ti to poslal, jo, dneska je docela chladno, protože mám čepice. Tady jak jsem ti natáčel tu růžičku, tak přišla paní tamhle ta, bohužel si se s ní nemohl moc povídat, ona se zajímala o to, co dělá, jenže já jsem mluvil česky a ona na mě německy, tak to vidíš, jak já to tady mám, že všechno na dvakrát, takže jenom o tom víš, že na tebe hodně myslím a tímhle těma růžičkama ti posílám zase jedna, dva, tři, kolik je tam je, a určitě jich je 10, tak 10 pusinek a podzimních pohlazení z modrý a zlatý oblohy. Koukaj, jak tam kroužejí ty listy, jak padají. Ahoj zatím.